Čau, dnes lidi, tady je Trno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dnes si ukážeme, jak dostat další 10. odznáček do naší sbírky, aby jsme mohli dostat za chvilku tyhle ty perfektní křídla. Lidi, jediné, co budete muset udělat, je jít do Jailbreaku, odkaz na tuto hru budete mít dole v popisku a tam si povíme víc v té hře. Paráda, jsme ve hře, volíme si, že jsme vězeň a dáme hrát. Ohohoho, dobrý den, utíkáme z vězení, jak je to krásné. Tak, nejdřív se musíme dostat ven z vězení. Pak se musíme dostat do takové jakoby nový budovy, kde se natáčí RB Battle souboje. A tam po nás budou chtít, aby jsme sehnali 3 kamery, které tam potom musíme donést a odznáček je náš. Tak jo, jdeme si pro ně. Jedeme do města, aby jsme se dostali do té budovy, aby jsme si ukázali, kde to je. Naskočí nám zpráva, že potřebujeme ty 3 kamerky a pak musíme navštívit 3 obchody, kde jakoby jsou. Tady to vidíte, na pravé straně nebo na levý vlastně. Je tady ta krásná nová budova. Tak si to tady zaparkujeme na Times Square a skočíme sem. Tak. Dobrý den, vyskakujeme a jdeme dovnitř, aby jsme mohli začít plnit ten úkol. Tak, film 3 kamera a jde je zpátky. Potřebujeme tran, 3 kamery, o, pěkný studio. První kamera se nachází hnedka tadyhle vedle ve obchodu, tak tam skočíme. Je to otevřený nebo ne? Zrovna je zavřený, takže musíte počkat, až bude otevřený. Super, jsme vevnitř, jak si můžete ale všimnout, potřebujete nikoho, kdo má key kartu policejní, tyhle ty týpkové mají, takže pro mě je to ulehčený. Buď s někým spolupracujete prostě a nebo budete doufat, že teď budete mít takovýhle štěstíčko na lidi jako já, kamera je tady, beru si ji. Můžete se klidně teďka nechat zabít nebo normálně utéct, je to úplně jedno, asi nejrychlejší je nechat se zabít a jdeme na pro další kamery. Další kamera je tady jakoby před těma šperkama, takže dostat se zase dovnitř. Díky kamarádi, rozblátili jste to tady. Tak a teď bacha, malinkatý obíčko a kamírka se schovává přesně tady. Takže dáme si zase Ečko, koleknem si ji a půjdeme pro poslední kameru. Zase se můžete nechat v klidu zabít a půjdeme na novo. Poslední kamera se nám skrývá v muzeu. Vylezete nahoru na střechu, tam jsou jakoby 2 dynamity, které potřebujete odprásknout. Možná tam budete mít časový limit a chvilku prostě počkáte, minutku, 2 prostě, než se vám to zase obnoví a půjde to odprásknout. Tak, výbuch nastal přesně v 5, jdeme střechou dolů. Tak, bacha na světýlka, ať vás zase nehitnou, světýlka tady hitujou a tady doběhnete a kamírka je přímo tady, zase si kolekneme Ečkem. No a jako vždycky, můžete se nechat zabít a půjdeme do toho nahrávacího studia, aby jsme to tam odevzdali. Já se řítím do nahrávacího centra, tady si v klídku vyskočíme a jdeme se podívat dovnitř a měli bychom dostat badge. Jo, super, vyskočil nám tady, děkuji všem za pomoc, no a já se vždycky skočím podívat do habíčku, jestli ten odznáček tam opravdu máme. Paráda. Super lidi, jsme zase v habíčku a doběhne se podívat, jestli to tam doopravdy máme. Další odznáček do sbírky je tady. Yes, hezký, tyhle ten je pěkný, jako to piggy, ten je tady taky pěkný. A zbývají nám poslední 2 a dostaneme tyhle ty luxusní křídla. Tak jo lidi, tohle by bylo pro tohle video všechno. Pokud mě neodebíráte, budu moc rád, když tam hodíte odběr a my se uvidíme u dalších videí z Robloxu. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj.